První jezero naší platby zvané Černé neboli Černo, Černé podle Černého zabavě Vícka, Černovo podle Petrné dámy na Luce Plávy. Nad námi jsou komíny vysoké 60 metrů, žádný z nich ale nedosahuje zemského povrchu. Nyní máme na celu 240 metrů evropského povrchu v Americe, starého 350 až 380 milionů let. První plavba v tomto provedení se zde uskutečnila 1. července roku 1933. Po náročných technických úpravách zde v jeskyních mimo jeskyní, například tým profesora Karla Pusolna, musel roku 1929 nechat v rámci ujemných a průzkumných prací prostřelit zvenku do jeskyně tunel v délce 450 metrů, aby tak snížili hladinu vody o 6 metrů. Úprava se ale nevěnula ani samotná jeskyně, o čem svědčí chodba, kterou nyní proplouváme. Pravá stěna této chodby byla po staletí modelována přírodou, tedy vodou. Stěna levá pak byla modelována během několika vteřin člověkem, tedy dynamitem. Stále plujeme po slepém rameni říčky Punkvy. Stále plujeme po klidné vodní hladině. Stále je hloubka vody 1 metr. Za chvíli bude hůř. Za malý okamžik po pravé straně za správním ústrojem spatříte tmavé jezírko, takzvanou 40. Hloubka vody 40 metrů. Pro ty, co se bojí, tak 39,5. Není to úplná hloubka, protože na dostu nebylo dosaženo. Zde vpravo vlastně vyvírá říčka Punkva ze na Macochy z jeho spodního jezírka, které jste viděli, když jste prochází navštívili. Bylo to levé, to menší. No a my se nyní napojeme na aktivní tok říčky Punkvy, naše plavba něco zrychlí. A právě proplouváme umělým tunelem v délce 80 metrů, hloubka vody 1 metr. A umělý tunel proto, že původní koryto říčky Punkvy se nyní nachází 18 metrů pod námi v takzvaném zlém sifonu, což je chodba ve tvaru velkého písmene U. A my nad tímto písmenem U, tedy nad tou původní Punkvou, právě proplouváme tímto umělým tunelem. A dostáváme se na přírodní část naší plavby, nyní takzvané skalní mosty. Jedná se o skalní oblouky zatopené v hloubce 6 až 8 metrů, něco jako praktická brána pod vodou. A my nyní plujeme u stropu velké jeskyně, 20 metrů dlouhé, 8 metrů široké. A strop této jeskyně zasahuje jenom několik centimetrů pod vodní hladinou. Proto skála obvykle jako kdyby plavala na vodě. No a za malý okamžik přírodní chodbou vpojeme na první podzemní pohádkové jezírko, první ze čtyř, které nás čekají na naší plavbě. Za chvíli také vpravo nahoře na skále spatříte hlavu krakonoši se svěšenými vymousy a za ním osvětlený vodník hlídá zatáčku smrti, do které za chvíli vplujeme. Pokud se nám to tam podaří, otočíme se o 180 stupňů podrobně, pokud se nám to nepodaří, otočíme se o 180 stupňů svisle. Prosím, pozor, nebude to jen dobře, jak by se to povede. Lodičky pod námi by mohly právě pravo se opřeme do skálu, pozor na ruce, a nebo pozor na hlavy, je to nejnebezpečnější manévr v celé naší plavbě. Což se stává tak jednou plavbu ze síti. Lodička za námi bude 11. Prouváme na druhém pláce, máme dominantní prvněmi zpravo nahoře zvláštní osvětlený cukrový útvar, připomínající lopatky růži. Víte, prosím, pozor vpravo na hlavě, ta skála bude vždycky končí. Aspoň doufám. Třetí pohádkové jezírko,
stane divadelko, to podle toho, že stejně zde připomínají divadelní kulisy. A pouváme do dračí kotvy, neboli dračí studie. Hlava draka, přednu krány. A po propotí této chorby si platbu na chvíli přerušíme, vystoupíme a suchou nohou si půjdeme prohlédnout pohádkový neboli Masarykův dom. Po jeho prohlídce opět nastoupíme naše platbu. A poslední krátko, který se s námi rozloučí, je hlava loveckého psa. Pravda nad námi, nad pravodečím otáčkou, které tady pouváme. Před námi Macochovo jezírko, 70 metrů od východu, pouze jsem se rok 1857 dostal baletem, kdy přicházel na sebe do vědění poru, kdy další svět zakrátila stála z hranice podlažení takzvaný způsob. Květok to důvod. Dílo už jsem dokončil na životu profesorka Rupsolo v roku 1933, naše kvapu se poslední výborci, a vlevo i vpravo máme poslední příležitost, jak se mohli dohavit. Nejdříve vlevo. Myslíš, že nás a potom je vpravo. A pokud by se vám to náhodou nepovedlo, tak si můžete stoupnout. Ano, úplný závěr vám prozradím jedno naše zdejší tajemství. Podzemní říčka poslává kouzelnou moc, kdo se jí napije, děkujeme. Zatleskáme kapitánovi.